Dobrý den, vážení posluchači. Já vás zdravím, jsem Michal a hned na úvod vám prozradím 4 elitní policejní mafiány. Jmenují se Bohun, Jirsak, Komárek a Wild. Tenhle povedený policejní čtyřlístek má na svědomí to, že policie nezatkla v Jablonci Peltu přesně v okamžiku, když mu bývalý policista Vlasák přivážel z pražského baru Chelsea lukšíkem a hruškou nakradené miliardy. Taky měli zatknout politiky TOP 09 Nouzu, bývalého pražského náměstka primátora a člena dozorčí rady dopravního podniku hlavního města Prahy, Zoulu, Oravce a další. Policisté měli k této akci mimořádně nabito, jak říkají ve svém žargonu. Věděli, kdo krade, jak krade, kde jsou uložena účetnictví a všechny důkazy, dokonce jak, kdy a kam a komu se vozí ukradené peníze. Policisté se ale úplně na všechno vykašlali. Všechno zametli, uklidili a postráceli. Za to byli plzeňským mafiánem Zelinářem Chovancem povýšeni nebo šli rovnou do důchodu. Tihle hajzlové vás nechali občani okrást o 20 miliard a ještě jim po zbytek života budete platit tučné policejní renty a ředitelské platy. Máš slovo, Petře. Dobrý den, vážení posluchači, já vás také zdravím. Jsem Petr a jak jste právě slyšeli, Michal odpálil bombu Hamáčkovi přímo pod zadkem. Policejní mafián Jaroslav Wild je totiž náměstek policejního prezidenta. Wild je vlastně šéfem všech policejních vyšetřovatelů. Policejní mafián Milan Komárek je totiž zástupcem ředitele NCOZ. Komárek je tedy vlastně šéfem všech elitních policejních vyšetřovatelů. Oba dva policejní mafiány povýšil do funkcí další plzeňský mafián přezdívaný Zelinář a už tentokrát se spekulovalo, že když Zelinář rozpustil UOOZ, nebylo to jen tak. Tak teď víme, že jsme se tenkrát nespletli. Policejní mafiáni z UOKFK, tedy Útvaru pro odhalování korupce a finanční kriminality, kryli loupež našich i vašich 20 miliard a za to byli povýšeni. Policisté z UOOZ si zkusili vyšetřovat UOKFK a byli rozprášeni. Dnes máme NCOZ a jemu šéfují darebáci z UOKFK, Wild a Komárek. A abyste, vážení posluchači, věděli, jak velká je suma, jejíž krádež tihle darebáci ututlali, tak vám to rychle spočítám. V České republice chodí do základních škol cirka 920 tisíc dětí. Kdyby vláda každému dítěti platila každý den po celý rok obědy za 100 korun denně, stálo by to necelých 19 miliard. Takže si posluchači pamatujte, že politici z ČSSD a policejní darebáci Wild, Komárek, Bohun a Jirsa zakryli loupež vašich daní tak velkou, že by každé dítě v České republice, které chodí do základní školy anebo do školky, mělo jídlo zdarma na celý rok. Vážení posluchači, už aby se ta policejní prasata při obědě v dotované policejní kantýně udávila. Už aby se v poslanecké kantýně dotovaným obědem udávil ten lum Kalousek, který totiž řekl dne 18.12.2018 v deníku Blesk. Neexistuje nic jako oběd pro děti zdarma. Vždycky ten oběd musí někdo zaplatit a platit ho všem je nesmysl. Je to také nesociální, protože se dostane mnohem méně na ty, kteří pomoc potřebují. Koho těmi chudáky, kteří potřebují pomoc, Kalousek myslel, je dnes všem jasné. Politiky Zoulu, Nouzu a Oravce z TOP 09. Ti totiž ukradli hlavní balík z těch 20 miliard. A tím je taky jasný program TOP 09. Obyčejní lidi ždímat a okrádat, jak to jenom jde a s kým to jenom jde. A Michale, prosím tě, pokračuj, jak to ti policejní darebáci vymysleli, že jim to zatím prošlo. A hlavně, jak
všechny hajzly dostat do tepláku, to by mě zajímalo. Petře, zkusím to vysvětlit. Za kompletní vyšetřování těch 20 miliard bylo odpovědné UOKFK. Spis dostalo od vládní organizace, která nemá právo vyšetřovat trestnou činnost a její vyšetřování musí předat policii. Tato státní organizace ovšem může získávat informace, a to i skrytým způsobem. Tato organizace celou zločineckou bandu, kterou si zatím pojmenujeme jako Lukšík a Hruška, kompletně rozkryla. Zdokumentovala, jak její finanční tok po bankovních účtech, tak rozkryla transport uloupené hotovosti. Stotožnila identitu pachatelů, jejich bydliště, auta, která používají, jejich mobilní telefony, stotožnila takto desítky osob. Prostě celou dobu, několika měsíců, kompletně sledovala celou zločineckou bandu, získala dokonce uvnitř ní vlastní informátory a dokonce připravila vysazení policejních agentů do zločinecké organizace, tak, aby celá závěrečná protimafiánská operace UOKFK dokonale klapla. Prostě UOKFK dostalo spis, jako by ho připravila americká FBI v té nejlepší americké mafiánské detektivce. A UOFK to dokonale posral. A nebyla to náhoda. Michale, ale to přeci není možný. Přeci nejde, aby policisté dostali takhle připravenou operaci a nic se nestalo a nikdo nebyl potrestán. Jaké máme důkazy, že ti policisté nedělali to, co měli? Petře, těch důkazů je hromada. První důkaz. Policie věděla dopředu, že bývalý policista Vlasák přiveze peníze v igelitce od Hrušky. Dokonce, že je vozí pravidelně. A tohle UOKFK vědělo už na podzim 2013. UOKFK totiž dostalo od tajných operativců nejdříve spis nazvaný Zenon. Spis Zenon byl kompletně zadokumentovaný pokus zločineckého gengu Lukšíka a Pelty, který realizoval podvod s neexistujícími nanodisky, nanočipy a s polyestyrenovými větrnými elektrárnami. Obě komodity vyvážel tento zločinecký gang na Kypr. Oba dva tyto výrobky měly mizivou výrobní cenu. Byl to jenom polyestyren a umělá hmota. Ve fakturách pro finanční úřad se ale uvádělo super drahé technologie, drahé kompozitní slitiny, super výkonné nanočipy, drahá elektronika, ten nejlepší americký software. Tedy umělá hmota za miliony se stala technologickým zázrakem za miliardy a zločinci na základě takto vymyšlených a předražených obchodů chtěli vývozem tohoto umělohmotného braku do ciziny vylákat od státu DPH. Totiž, jakmile od Čecha tuto komoditu nakoupíte a do ciziny prodáte, stát vám musí vrátit 20% DPH. V tomto případě mohlo jít až o miliardy. Policisté UOKFK věděli všechno v případu Zenon najisto. Šli, tak říkajíc, najisto. A daňová kobra, pod kterou UOKFK tak to upatřilo, se touto akcí Zenon dokonce chlupila jako svoji první ukázkovou operací. Tohle policejní vyšetřování řídil policista Bohun z Perštína, to je elitní základna UOKFK, a celý počátek policejní akce vypadal naprosto skvěle. Zásahové jednotky vtahly v pondělí 25. listopadu 2013 do pražského baru Jimmy's v Polské ulici 7 a na další místa a pozatýkali několik osob. Případ dozorovalo městské státní zastupitelství v Praze a pro tři hlavní obviněné požadovalo vazbu. Pražský soud nevyhověl. Jak normální. Organizovaná banda mafiánů vám krade stovky milionů a chce ukrást miliardy. Soud to ovšem nepovažuje za vazební důvod. Přeci musí zůstat na svobodě, aby za sebou mohli zametat stopy.
Takže vám Petr odcituje dvě zprávy tajné státní složky, která celou operaci rozkryla a potom sledovala její průběh i samotné policejní vyšetřování. Takže první zpráva z října roku 2013, tedy před policejním zásahem. Cituji. Celá dodávka podvodných nanodisků byla následně v měsíci říjnu převezena dopravní firmou ze Šumperka do pronajatého Lukšíkova domu na Kypru na adrese Lesvou 7 Larnak. Tedy z citované zprávy vyplývá, že policisté UOKFK, kteří již několik měsíců, tedy přesně, aby jsme řekli dva nebo tři, sledují zločince, mají je přesně popsané, tak nechají zločince odvést klíčový důkaz z republiky. Tedy umělohmotné kartičky nebo destičky, které se vydávají za supertechnologické nanočipy a je důležité je zajistit, aby soud měl důkaz, že neexistovaly nanočipy, ale existovaly pouze umělohmotné destičky, tak tento důkaz si pražští policisté u OKFK nechají v průběhu svého vyšetřování odvést z republiky. Superpolicisté přitom řeší případ Lukšík podle jedné verze od srpna 2013, podle druhé verze od září 2013. Přesto v říjnu si nechají odvést z republiky hlavní klíčový důkaz. Na adrese Lukšíkova domu na Kypru, kterou jsem zmiňoval, tedy na adrese Lesvou 7 Larnak, došlo také v prosinci 2013 k fyzické likvidaci celé dodávky nanodisků známou osobou. Celá balení kartiček byla rozstříhána a vzniklý odpad napytlován a rozvezen do řady kontejnerů na ostrově. Tedy zločinci, kteří byli v listopadu 2013 zatčeni a na pokyn pražského soudu propuštěni, protože soud neshledal důvod, že by pokračovali v trestné činnosti anebo mařili vyšetřování a ničili důkazy, tak udělali přesně to, co se předpokládá u organizované zločinecké skupiny. Zničili na Kypru důležitý důkaz. Zničili ho necelý měsíc po svém zatčení a okamžitém propuštění. Myslím, že je tedy na čase, abychom vám přečetli, jak se policie touhle packanou operací vychloubala. Petře, ty máš lepší hlas. Kriminalisté Útvaru odhalování korupce a finanční kriminality Služby kriminální policie a vyšetřování, ve zkratce tedy UOKFK SKPV, rozkryli v rámci operace s krycím názvem Zenon rozsáhlý případ podezření ze spáchání trestných činů, zkrácení daně, poplatku a podobné povinné platby, zneužití pravomoci úřední osoby a podplácení. Následně z těchto trestných činů obvinili tři muže a jednu ženu, pracovnici finanční správy České republiky, a obvinění patřili do skupiny, která se měla vylákáním DPH obohatit o minimálně 49 milionů korun a dále se měla pokusit vylákat dalších 198 milionů korun. Na případu s kriminalisty spolupracovali pracovníci finančně analytického útvaru Ministerstva financí a finanční správy České republiky. Do hledáčku detektivů UOKFK SKPV se v září 2013 dostala skupina osob podezřelá z rozsáhlé trestné činnosti na úseku daní. Kriminalisté začali okamžitě dokumentovat trestnou činnost jednotlivých členů skupiny. Postupně získali poznatky o hlavním organizátorovi a o dalších podezřelých, jejich rolích a postavení v rámci skupiny. Skupina obviněných osob působila v rámci několika zahraničních právnických osob, které byly registrovány k DPH na území České republiky. Jako jejich zmocněnci vystupovali tzv. Bílí koně. Obvinění ve spolupráci s pracovnicí finanční správy měli od roku 2011 podávat zcela fiktivní daňová přiznání k dani z přidané hodnoty, na základě kterých neoprávněně nárokovali vyplacení nadměrných odpočtů DPH. V jednom případě se jim toto podařilo a podle závěru kriminalistů UOKFK SKPV tak měli neoprávněně vylákat částku 49 milionů korun. V dalších několika případech se měli pokusit vylákat 198 milionů korun, což se jim však už nepodařilo.
K samotné realizaci případu s krycím názvem Zenon přistoupili policisté UOKFK SKPV v pondělí 25. listopadu 2013 poté, co shromáždili dostatečné množství důkazů k podezřelým aktivitám všech osob. V rámci realizace bylo provedeno 8 domovních prohlídek a prohlídek jiných prostor. Je třeba zdůraznit enormní rychlost práce a efektivitu kriminalistů UOKFK, neboť prověřování celého případu trvalo cirka 2,5 měsíce. Hlavním organizátorem, bez jehož pokynu se neobešel ani jeden z členů skupiny, měl být podle detektivů 38-letý Čech, který se prostřednictvím dalších obviněných seznámil s pracovnicí finanční správy. Ta mu měla poté předat přesné instrukce, jakým způsobem má podat daňová přiznání. Za tuto pomoc měla požadovat, aby jeden z obviněných v případě úspěšně vylákaného nadměrného odpočtu DPH splatil dluh jejímu známému. V rámci realizace se podařilo obviněným zajistit majetek v rozsahu způsobené škody, zejména nemovitosti, luxusní vozidla, například značky Bentley, luxusní hodinky či finanční hotovost. Na 3 obviněné osoby byl státním zástupcem podán návrh na vzetí do vazby, nicméně soudce tento návrh neakceptoval. Všechny osoby jsou stíhány na svobodě. V případě pravomocného rozsudku všem obviněným hrozí trest odnětí svobody od 5 do 12 let. Případ dozoruje Městské státní zastupitelství v Praze. Děkuji, Petře. Tak jste slyšeli vychloubání policejního tlampače i Beheje. O enormním nasazení policie, která rozkrývala zločineckou bandu, až se celé pražské podsvětí třás. No, posluchači, nerozkrývala. Policie nerozkrývala. Petr se musel chechtat, až se za břicho popadal, když ten policejní tlampač i Behej slyšel. Vůbec policie třeba nerozkrývala, že se v baru Jimmy's v Praze zdržovala celé dny parta koníků šumperáku. O nich jsme mluvili v minulém díle. A policie nerozkryla jednoho jediného šumperáka, že v tom baru chlastá a nosí tam peníze, které vybírá z banky. Pardon, jednoho šumperáka rozkryla. Ten se jmenoval David Hilbert, ale už 3 roky v tom baru nechlastal, protože už 18.10.2013 na něj justiční mafián, pražský městský státní zástupce, magistr Ing. Jiří Zdražil podal obžalobu, že tenhle milý koník šumperák zkrátil daň o necelých 20 milionů. A do obžaloby napsal mimo jiných nesmyslů taky tyto. Jako svědka proti koníkovi šumperákovi navrhnul Ludvíka Lukšíka, tedy majitele baru Jimmy's, který bude přesně za 1 měsíc a 7 dní od okamžiku, kdy to justiční mafián Jiří Zdražil napsal, zatčen a usvědčen z toho, že je velký podvodník, který páchá daňové podvody v akci Zenon. A dalšího svědka, kterého povolal proti koníkovi šumperákovi, byl Jiří Hráček. Tedy povolal Pitrova osobního koníka, aby svědčil proti Lukšíkovu koníku. Že pražské městské státní zastupitelství je plné ničemu, je známá nekonečná česká mýdlová opera. Ale tohle je úžasné. Policie i státní zastupitelství, totiž jak nevíte, mají společně přístupnou databázi. A z ní je od září nebo od října 2013 jasné, že Ludvík Lukšík je gangster. Má kolem sebe houf koníků šumperáků, včetně koníka Hilberta a krade miliardy. Vyšetřování koníka Hilberta začalo dokonce podle číslo spisu milého justičního mafiána Zdražila už v roce 2010. Spis má totiž číslo 1KZV 156/2010. Tedy jeden koník šumperák byl usvědčován Pitrovým osobním koníkem. A pozor, Jiří Hráček není obyčejný koník. Je to rodinný přítel Pitrů, zná se i s Pitrovými rodičemi. To není jen tak nikdo. A taky je usvědčován Ludvíkem Lukšíkem a ten je v centru zájmu elitní policie slyšeli jste od policejního tlampače Ibrheje, září 2013,
pro daňové podvody za stovky milionů. Všechno vyšetřuje policista Bond, tedy toho Lukšíka. A ten má ve svém spise od tajných agentů popsáno množství koníků, kteří chodí do Jimmy's baru, že všichni jsou ze Šumperka a že všichni páchají daňové podvody. A co by se stalo, kdyby se účetnictví a bankovní výpisy koníků Šumperáků spárovali a zanalyzovali? Ejhle, to by byl průser. Třeba jenom, když dáte dohromady účetnictví koníka Šumperáka Davida Hilberta a koníka Šumperáka Bořivoje Vachutky, vylezou vám ku podivu stejné firmy, které jim posílají peníze. Krátký příklad. Posílá jim peníze třeba firma Levity akciová společnost. Jejími představiteli jsou Lubomír a Michal Oravec a Ladislav Zoula, tedy Kalouskovi kumpáni z TOP 09. A Zoula, to je vůbec krásný případ. Tomáš Pitr se kdysi v jednom zaznamenaném rozhovoru pochlubil, že Zoulu musel vyhodit, protože ho v barile Rokycany okradl o 200 tisíc a mobilní telefon. A tak se Zoula běžel schovat pod Kalouskova křídla a společně s Kalouskovými kumpány posílali celé roky peníze koníkům Šumperákům. Ti je nosili z banky Lukšíkovi a za odměnu mohli u něj v baru Jimmy's celé dny zadarmo popíjet. A ty peníze, co Lukšíkovi přinesli, odnášeli Hruška a Lukšík zase zpátky těm Kalouskovým kumpánům Oravcovi a Zoblovi. Tedy shrnuto. Policejní akce Zenon a trestní spis na Šumperáka Hilberta byly jenom uklízecí akce justiční mafie. Policista Bohun pečlivě zakryl všechny stopy, které ze spisu Zenon vedly k Tomáši Pitrovi, k politikům TOP 09, k Hruškovi, a to je raketový podvodník ve firmě Skysoft, 8 až 12 miliard. Stopy zakryly rovněž k Peltovi, ten dokonce dostával peníze v hotovosti. A vykašlal se i na koníky Šumperáky. Zkrátka řečeno, policista Bohun byl zručný chirurg. Precizně amputoval krakatici jediné nakažené chapadlo, Lukšíka, a ještě přitom nechal z republiky zmizet nejdůležitější důkaz umělohmotné kartičky, které měly být superdrahými čipy s nahraným extraamerickým softwarem. A navíc, aby bylo věci dokonáno, v prosinci nechal darbáky kartičky, jak jste slyšeli, zlikvidovat taky. Tomu se říká profesionální policejní práce. Třešničkou na dortu bylo už jenom odmítnutí vazby Lukšíka a spol. Tak, aby mohli zničit i nejdůležitější důkazy. To asi není Bohunova práce. To je práce vyšších justičních mafiánů z pražského soudu. Petře, máš slovo. Vážení posluchači, teď jste slyšeli jeden z odporných zločinů, kterých se v této republice páchalo a bohužel páchá spousta. Policie je dokonale zamete, nic nedělá a ještě se nahlas chlubí, jak je skvělá. Ale Michale, ty jsi říkal minule, že ty peníze Peltovi se vozily i v roce 2014. Tak jak je možný pro Boha, že Lukšík byl amputovaný chapadlo? To znamená, že mafiánský biznis pokračoval jinde? Nebo věděla o tom policie vůbec? Tak policie o tom věděla, měla to hlášený. Věděla, že Lukšík a Hruška jsou v podstatě jedna parta. Tady amputovala jenom Lukšíka. Tudíž víme, že mafiánský biznis pokračoval jinde. Vždyť jsme řekli, že se peníze do baru Jimmy's vozili ze všech stran, nejenom od koníků Šumperáku. Takže peníze v igelitkách jenom změnili způsob cestování a baru Jimmy's se od listopadu 2013 začali vyhýbat. Příjemci peněz v igelitkách zůstali stejní. TOP 09 politici, Pelta a jenom peníze začaly chodit přímo ze Skysoftu anebo z jiných firm. Zkrátka řečeno, jak jsme řekli, už necestovali přes bar Jimmy's. A samozřejmě, tajní agenti vládní organizace všechno trpělivě sledovali. A jakmile policie zatkla Lukšíka, přistál jí na stole další případ. Ten se později jmenoval Karl. A už tenkrát i dnes je tak tajný,
že se o něm nikdy ani policejní tlampač Ibehej nedozvěděl. Protože to, jak kradl Lukšík ve stovkách milionů, tak kradl Hruška a další v miliardách. A tenhle případ dostal na starosti další elitní policista UOKFK Jirsa. Ten seděl ku podivu s policistou Bohunem ve stejné kanceláři na Prštíně. Řekli byste, podobné případy, stejní pachatelé, větší škoda, budou se dělat společně. A to jsme u jednoho z prvních klíčových důkazů proti policejním gaunerům Wildovi i Komárkovi. Oba, jako tehdejší šéfové UOKFK, rozdělují případy a podle metodiky policejního prezidenta, která je pro všechny policisty závazná, vytvářejí potřebné vyšetřovací skupiny, aby se trestná činnost vyšetřovala v souvislostech a se vším potřebným nasazením. Jejich názor na písemnou směrnici policejního prezidenta, kterou ovšem vypracoval ještě policejní prezident v době, kdy se tam nedostal mafián Chovanec, tak jejich názor je jasný. Nějaká směrnice nás nezajímá, zkrátka řečeno, pachatelé jsou oddělení a Lukšík a Hruška nemají nic společného. Co mají všechno společného, se dozvíte od 1.6.2019 na adrese investigace.com. Přesně tak, Petře. Já se soustředím tady jenom na ději. Tedy od prosince 2013 ví Perštínská centrála UOKFK a Pražské městské státní zastupitelství, že je na řadě další rameno Krakatice. Dostalo tajný spis. A její hlavy, tedy Pelta, TOP 09 a teď noví Naštaři Novákové, jsou na řadě. Agenti posílají UOFK opět velmi přesné zprávy. Ty zprávy jsou o tom, kdy Pelta dostane od bývalého policisty Vlasáka peníze, dostanou fotografie policisty z UOKFK Gejzy Rakaše, jak se kamarádí se Zoulou a Oravcem z TOP 09, informace o tom, jak firmy Zouly a Oravce vyplácejí elitnímu policistovi Gejze Rakašovi odměny. A samozřejmě, že na stejná místa za stejným Zoulou a Oravcem chodí jak Lukšík, tak Hruška a nosí jim peníze, které se kradou. Petře? Všechny ty fotografie Lukšíka, Hrušky a Gejzy Rakaše z firmy RBA Holding kalouskových mafiánů Oravce a Zouly budou zveřejněny zase od 1.6.2019 na adrese investigace.com. V popisu dnešního dílu máte zveřejněn odkaz na policejní náborové video s hrdinou UOKFK Gejzou Rakašem. Video nechala policie natočit v roce 2015. Gejza Rakaš vyšetřoval H-System a Open Card. Určitě si za chvilku přestanete divit, proč zase se nic nevyšetřilo a peníze nikdy nenašli. H-System, stejně jako Koníka Šumperáka, totiž soudil soudce Kydalka. Určitě jasná náhoda, někdy příště ji rozebereme. A pokračujeme. Další tajné informace byly ještě zajímavější. Tajní agenti zjistili, že gangsta Hruška ze Skysoftu právě po zatčení Lukšíka, tedy v prosinci 2013, běhá po Praze a schání nějakého dalšího mafiána, který by mu vyrobil falešné faktury za stovky milionů a ty faktury potřebuje proto, že společně s dalšími mafiány, bratry Novákovými, připravili společně velkou ránu. Hruška poptává faktury za dodávky celých palet mobilů, tisíců počítačů, sloupy elektrického vedení. Na všechno má rozpis a samozřejmě žádné zboží nebude existovat.
Požadavek je, aby dodavatel faktur byl ze Slovenska, respektive dodavatel zboží, a tento dodavatel zboží měl všechno toto neexistující zboží za miliardy dodat. Přesně podle přesného seznamu. Tedy počátkem roku 2014 nejenom, že Pelta, Zoula, Oravec dostávali peníze v igelitkách desítky milionů měsíčně, tak jak byli pravidelně zvyklí a ty peníze pocházely z trestné činnosti, ale ještě navíc k tomu měli čeští naftační podvodníci Novákové, a teď se podažte, základnu, jednu ze základen mají jižně od Mnichova. Pokud budete přemýšlet, jaká nafta se uskladnila jižně od Mnichova, budete velmi blízko mafiánským dalším propojením. Tak tito Novákové schánějí obrovské množství neexistujícího zboží. Tak, celý tento nový spis dostane na starosti tedy policista Jarsa, kolega policisty Bohuna, a oba dva spolu sedí v kanceláři. Bohun řeší toho Lučíka, tedy jenom ty nanodisky. Nic víc. A přitom policejní náčelníci UOKFK, tedy tenkrát Wild i Komárek, vědí, že mají za úkol rozlousknout miliardovou karkatici. Tajní agenti jimi přinesli na zlaté podnose se vším všude. A dokonce tajní agenti hruškovou firmu Skysoft, která byla jedním z ústředních klíčových bodů celé operace, tak dokonale infiltrovali, prozkoumali a senzory přečetli, že dají UOFK přesný plán, kde je v budově uložen počítačový server, a k tomu počítačovému serveru, že se musí okamžitě přesunout speciální zásahová jednotka. Dodají přesný plán, jak má zásahová jednotka postupovat budovou, kde jsou jaké dveře, jak je otevřít. A dokonce, jakého typu je tento počítačový server. Mají tedy úplně všechno na UOFK. Plány budovy, popisy serveru, vyznačenou cestu do budovy. A celý zásah mají za povinnost podle směrnice náčelníci skoordinovat. Musí se skoordinovat předání falešných faktur na dodávku neexistujícího zboží a sledovat cestu těchto faktur od Hrušky k Nováku a od Hrušky k slovenskému dodavateli. Tyto falešné faktury dokonce vyrobí kriminalistický ústav. Totiž agentům se podaří infiltrovat Hrušku tak dokonale, že jsou to oni, kdo mu tyto faktury mají předložit a zajistit. Toto je neprůstřelný a zákonný důkaz. Má se zajistit dále server s účetnictvím a mají se sebrat Zoula, Oravec, Pelta a další, jakmile budou přebíhat peníze v igelitkách. Vše je dokonale přepraveno. Zbývá pouze akci podle podkladu přesně načasovat. Na tohle jsou povinni Wild a Komárek vytvořit řídící tým a oni se na to vykašlou. Naopak, ze všech akcí uskuteční jedinou. A to v únoru 2014 vyšlou do akce proti Hruškovi a firmě Skysoft, tedy proti 20-miliardové pračce na peníze a obrovském podvodu, obchodní policisty z Krakovské ulice a několik maníků ze 7. oddělení pražské kriminálky z Kongresové ulice. Nikdo ze zasahujících policistů neví, co má dělat. Nedostanou žádný plán. Tohle je ta největší policejní sabotáž v dějinách české policie a mají ji na svědomí Wild a Komárek. Na největší zadokumentovanou a odsledovanou mafiánskou karkatici tihle dva gangstři policejní nasadí obyčejné obvodní pokouskáře a pár kašparů, kteří nic nevědí. Tito kašpaři ze 7. oddělení jsou obyčejní cyfršpioni, kteří vůbec netuší, jak se dělají domovní prohlídky.
A navíc akce na zajištění účetnictví měla z logiky postupu být poslední. Nejdřív se mělo filmovat a zaznamenávat, jak kdo dostává peníze, a potom, kdo předá novákům faktury vyrobené kriminalistickým ústavem a podstečené Hruškovi. Teprve nakonec se mělo zajistit účetnictví a v tom okamžiku se mělo zatýkat. Protože když zajišťujete účetnictví, musíte být fyzicky vidění. Jakmile mafie zjistí, že u Hrušky byla policie, všechno zase utopí a přetočí. Jak vidíte, Wild a Komárek to celé otočili a dokonce poslali na zásah pro klíčový důkaz obyčejné obvodní policisty a cyberšpionské úředníky. Petře? No, vážení občané, právě byli odhaleni náměstek policejního prezidenta a náměstek ředitele NCOZ jako naprostí ignoranti, neschopní gauneři a policejní mafiáni. V popisu tohoto pořadu máte další odkaz a na něm se můžete podívat na video zásahu proti Lukšíkovi z listopadu 2013. To je docela síla. Agenti, maskát televize a jde jenom o Lukšíka, jednu pracovnici finančního úřadu Kladno a pár blbečků, jak mafiáni, když se baví mezi sebou, říkají bílým koníkům. A teď, Michale, jak vypadala ta akce Skysoft? No, občani, ta vypadala kouzelně. Cyberšpioni ze 7. oddělení pražské policie zazvonili na dveře Skysoftu a když jim otevřeli, tak řekli, že by chtěli mluvit s panem Hruškou, jestli by jim nedal účetnictví. Zkušený mafián Hruška je okamžitě s úsměvem pozval do budovy a cyberšpioni se nechali pro jistotu u dveří policistů z obvodu a řekli mu, aby nikdo nechodil ven ani dovnitř. A jako ovce šli do sklepa za Hruškou. Ten je posadil do zasedací místnosti, objednali občerstvení, cyberšpioni se rozvalili v křeslech, občerstvovali se a čekali, až jim Hruška přinese slíbené účetnictví. Hruška mezi tím zařídil, že občerstvení dostali i obvodní policisté. A tak se stalo, že všichni byli v dobré náladě. A v tom okamžiku při jednomu zaměstnanci udělalo remont. A řekl, že musí rychle vyhledat lékaře. Spokojení policisté s plnou pusou chlebičků pokývali hlavou. Zaměstnanec vyšel z budovy, sedl z zaparkovaného auta a objel budovu z druhé strany a přistavil auto k přízemnímu oknu. Na té druhé straně budovy další zaměstnanec otevřel okno a oba rychle přeložili paměťové čipy serveru do auta. Druhý zaměstnanec vyskočil z okna, policisté ani nevěděli, kdo je v budově, a oba rychle odjeli. Tajní agenti to celé sledovali. Zuřili. Mohli jenom sledovat, nemohli zakročit. Nemají policejní pravomoci, a hlavně jejich identita je neskutečně drahá záležitost. Policejní šéfové, tedy šéfové tajných agentů zuřili, vztekali se. Řvali do telefonu na UOFK, co to provedlo. A to tak, že samotní ředitelé UOFK nakonec nařídili a z Perština se vyřítilo komando a začalo páchat zuřivé domovní prohlídky. I ten největší blbec v České republice uhodne, že UOFK už jenom předstíralo zuřivost. Protože klíčový důkaz, záznamy účetních serverů a záznamy serverové komunikace mezi všemi zločinci, počítačové, právě zmizely. A samozřejmě, zločinci už všechno věděli. Tudíž falešné faktory, které vyrobil kriminalistický ústav, už nedokazují, že Hruška prodal neexistující zboží novákům. Dokazují pouze, že Hruška chtěl koupit neexistující zboží. Zdánlivě maličký problém, ve skutečnosti obrovská věc. Takhle se zase precizně odseklo mafiánské chapadlo. Bratři Novákové a jejich
mafiánský biznis s naftou jsou zachráněni. A samozřejmě bratři Novákové jsou důležitější, než je nějaký Hruška nebo Lukšík. Samozřejmě ovšem se dozvěděli jak Pelta, tak politici z UOFK. A všichni si dali pozor, aby se s Hruškou už nestýkali. A samozřejmě tok peněz se zastavil, anebo řečeno jinak nezastavil. Mafie se pustila do práce přes jiné kapadla. A všichni tihle mafiáni, přesně jak to umí, už okamžitě v poledne věděli v Praze, Brně i ve Zlíně, co se v Praze stalo, že UOFK řádí jako pominuté. Všichni se smáli, protože všem bylo jasné, že UOFK řádí jako pominuté a nahlas, jenom aby to všichni věděli. A okamžitě a potichu zametli všechny stopy. Nikdo je opět nesledoval. Petře, máš slovo. Michale, to je děs tohle, dá se s tím vůbec něco dělat? No, situace není ztracená, protože UOZ v roce 2015, no, na přelomu 2015-2016, odstartoval na pokyn těchto agentů, kteří to měli celé na svědomí, tajný spis Karl. Ten tajný spis Karl jsme zveřejnili v jednom díle, můžete se k němu dostat. A navíc ti tajní agenti tedy legálním způsobem sehnali ztracené účetnictví firmy SkySoft. Tedy to, co ti darbáci vydali při té domovní prohlídce z těch oken. Připravili neprůstřelné svědky a UOZ o celé připravované akci poslalo osobní tajnou zprávu Lence Bradáčové. Ono totiž i UOZ potřebovalo k akci nějakého státního zástupce. Ani Šlachta se nemohl pustit do zatýkání a do vyšetřování bez toho, aby měl státního zástupce. A Šlachta samozřejmě věděl, že se na městské státní zastupitelství v Praze vůbec nemůže obracet. No ale stalo se také něco velmi podivného. Zpráva Lence Bradáčové se vrátila bez odpovědi. Čili jakoby ani nebyla. Tuhle zprávu si můžete přečíst 1.6.2019 na adrese investigace.com. A nyní ještě vysvětlím ten rozdíl mezi UOFK a UOZ. Tedy pokud si někdo myslí, že UOZ je v tomto případě čisté, tak ne. UOZ rozkrývalo celou pavučinu, její součástí byl SkySoft, taky od prosince 2013, a to pod spisovou značkou UOOZ 2466/2013. Ale rozplítala ho expozitura Praha Západ, ale to jakmile požádala vedení UOZ, aby případ převzalo a v souladu s dohodou poskytlo svědkům ochranu, tak Šlachta osobně utekl a začaly se dít věci, které jsou popsané v našem prvním a třetím díle. Čili tady vidíte jenom na tom, jak je celá Česká republika dokonale propletena touto mafií. Chapadla se proplítají a hlavy zůstávají stále stejné. A pokud chcete vědět víc, čtěte investigace.com a dozvíte se víc. Vy si budete muset vybrat, jak chcete žít, jestli jako otroci mafiánů, anebo svobodní občané. Petře, máš ještě něco k tomu na závěr? No, já jen... Teď, Michale, teď nevím, prosím tě, teď jsem se tady v tom trošku ztratil. Jsi úplně otřesen. Já jsem úplně otřesen, protože to, co se děje, ne, že by mě až tak překvapilo, protože jsem na... části daňových podvodů teda v taky velkého rozsahu dělal. Nicméně takový propletenec, který je, nebo co jsem si myslel já, že taková Amerika 30. let skončila někdy v 90. letech v České republice, tak jsem se teda hluboce mýlil, protože ta mafiánská činnost, která zdaleka převyšuje tu mafiánskou činnost, která probíhala ve Spojených státech ve 30. letech, to je prostě něco šíleného. No to je něco jiného, když to slyšíte přesně, jak se to stalo, slyšíte tam ty jména. No.
Prostě to je úžasný, prostě občani to, tenhle děj má jediný závěr. Představte si to. Náměstek policejního prezidenta České republiky, který je zodpovědný za vyšetřování všech vražd, loupeží, daňových podvodů, prostě ten nejvyšší vyšetřovatel, je policejní mafián jako prase. Ten osobně vám nechal ukrást 20 miliard. A aby to nebylo úplně tak jednoduché, aby v tom nebyl sám, tak vlastně zástupce ředitele NCOZ, tedy specializovaného útvaru, je opět další mafián. Ty dva lidi, kdyby provedli tohle v Americe, tak letí a zastaví se v nějakém vězení. Prostě ti nemají u policie co dělat. Ty poslali na nejdůležitější domovní prohlídku letošní, tohoto století obvodní policisty. Jestli si myslíte, že takový člověk může být náměstkem policejního prezidenta, no tak volte bratra Hamáčka. Vždyť Hamáček je ze strany, která rozkradla republiku, a když už neměla co krást v republice, tak se rozkradla vlastní stranu. A když rozkradla majetek vlastní strany, tak začala přemýšlet, kde bude krást dál, tak se vrhla na vaše daně a spojila se s Číňanama. S čínskou mafií. To není nic jiného. Takže Hamáček prostě něco musí dělat. A nebo ho nevolte, teď jste to udělali nádherně. Nevolte ČSSD, to je vaše jediná možná odpověď. Ještě něco, Petře? No, Michal, já tady z toho všeho, ne teď okamžitě, ale už delší dobu přemýšlím, že ti politici, kteří se nám snaží prezentovat jako jediní čistí, jediní správní, jediní spravedliví, tak jsou vlastně jenom obyčejní zločinci, obyčejní gauneři, obyčejní lumpové, kteří vymýšlí všelijaké možné nesmyslné zákony a nařízení jenom proto, aby jsme jim hůř mohli šlapat na paty. Tak, to si myslím, že máš pravdu. Takže vážení posluchači, my se loučíme a navštivte v budoucnu náš web investigace.com. Uvidíte tam identitu všech policejních gaunerů. My vám ukážeme jejich fotky. A ukážeme vám i fotky z různých policejních akcí, nebo spíše z akcí těch lidí, který my tady jmenujeme jako tajné operativce nebo příslušníky tajné služby. My nemluvíme o nikom konkrétně, my mluvíme o skupině osob, která se v rámci své práce zasloužila o to, že stát věděl, kde, kdo a kdy krade. A to je ten problém. Pak musela nastoupit policie, státní zástupci a soudy. Ti se bohužel ukázali, že jsou členové zločineckého syndikátu. Protože my už tady nemluvíme o mafii. My už tady mluvíme o stádiu, které se nazývá syndikát. To je policie, politika, justice, mafie, jedna banda. Já se s vámi loučím. Přeji hezký den. Já se také loučím. Hezký den. Naschánu.